Zdravím vás, Dvapela. Dneska tady máme video, ve kterém budeme hádat věci pomocí hmatu. Připravili jsme si 5 itemů pro toho druhého. Kdo uhádne více předmětů, tak vyhrál. Poražený si bude muset zajít koupit banány v banánovém kostýmu. Než se vrhneme na video, k dispozici je tento nový Pele merch. To první odkaz v popisku, takže si ho kup. Buď Pele i ty. Buď Pele i ty. A my jdeme na video. Let's get it. Co to je, kámo? Hnus, sračky. Ty jsi taká Jo! Je to nějaký velký Moje jméno je Tomáš Sabela. Pocházím z malého města jménem Kongo a měřím 1,72 m. Ženám říkám, že mám 1,74 m. Mé jméno je Krištof Klus. Jsem 13. apoštol z planety Saurus a mám tmavě uhlíkovou rohovku. Důvod, proč vyhraju, je má výška. Jsem značně vyšší než můj soupeř, díky čemuž mám větší tlapy, potažmo více hmatových věmů, díky kterým rozpoznám jakýkoliv objekt, věc, jídlo či pohlavní orgán. Což doufám nebudu muset. Rozhodně vyhraju, protože si z planety Saurus odnáším rentgenový zrak. A jelikož budeme mít oba zavázané oči, využiju místo jednoho smyslu 2. První věc. Chobotnice. Neboli squid. Probíral jsem to s jednou paní v Kauflandu a shodli jsme se, že ze všech mořských plodů je právě chobotnice ta nejslizčí. Jako první věc, kterou jsem si pro Toma připravil, je houskový knedlík. Myslím si, že když mu ho takto položím do rukou, stěží uhodne, o co půjde. A doufám, že si ho splete s vekou, například. Druhá věc. Ananasová štopka. Nebo pochva, nevím, jak se to jmenuje. Tu jsem vybral z jednoho podlého důvodu. A sice, že to píchá jako kaktus. Tak bacha, kámo. Ať se nenabodneš. Předmět číslo 2 je tento bublifuk. Když by mi někdo tuto věc dal do ruky, stěží bych uhodl, o jaký předmět se jedná. Takže uvidíme, jak to tomu vypůjde. Bubly. Třetí věc. Opasek na župa. Je příjemný, saténový, prostě skvělý. To je z toho důvodu, aby nemohl říct, že jsem mu dal jenom nechuťárny. Protože co přijde další, se nebude stačit divit. Jako předmět číslo 3 jsem vybral příborník. Let me just scoop it a little bit. Tome, toto je žolík, který na tebe čeká. A v žádném případě ho neuhodneš. Nulová šance. Píčo. Čtvrtá věc. Rajče. Říkáte si. Rajče. To pozná každý. A máte pravdu. Ale já mu ho oloup, ať je nechutné a slízké. Předmět číslo 4 bude o něco jemnějšího rázu. Hebký na dotek, specifická textura a přesto těžko uhodnutelný. A pátá poslední věc. Dědovo nakládané vepřové koleno. Měli jsme s mým soupeřem jednu podmínku. Aby ty věci nežily. Což u toho asi nemůžu zaručit. Ale strát na tebe, Krištofe. A poslední úkol. Tome. Poslední úkol je něco, co tě doprovází celým tvým životem. Strach z polystyrénu, kamaráde. Myslel jsi, že to vyhraješ a že to bude přátelská jízda. Ale hovno. Začínám jako první, jsem zvědavý, co
si na mě připravil Tom, protože vůbec nemám očekávání, nemám reálně. Musíme zachovat to, že to pozná podle hmatu a ne podle čichu. On je čucha, on je takový psíček, on rád čuchá. Takže... Myslím si, že je takový že tam byl schopný nasadit nějaké totální kokotiny. Takže uvidíme. No tak, co to je? Můžete? No vypadá to lahodně. Myslím, že si to kluk užije. Asi z toho vyliju ten olej. Víš, že to je hnuska. Tak, vodičku máme pryč. Jak můžete vidět, je tu i kousek chapadýlka. To se bude šahat. A ještě, ať se vyvarujeme tomu, ať to nepozná podle čuchu. Víš, to je třeba věc, která mě nenapadla, že někdy v životě budu dělat. Tak, Krištofe. Co jsi pro mě připravil? Máme to tady. To na talíři. Kámo, to je na talíři? To na talíři. To je na talíři do Tak tady to dám. Tady, jo. Kámo, proč? Jakoby cítím, že něco smrdí, kámo. A ty to p***nus, kámo, co to je? Proč cítím z Verimex, kámo? Tak, víš, bojím se na to sáhnout teď. Ale asi se do toho můžeš pustit. No jasně, s ním to, že? Kámo, okej. Ujeme to nějak? Nebo je to v klidu? Můžu se do toho dotknout? Jasně, dotýkej se toho, jak jenom chceš. Klidně, jakoby... Fuj, kámo. To má kousky, nějaké žele, proč to pálí? Reálně proč to pálí, kámo? To má nějaký zulc. Co je zůlc, kámo? Kámo, 100%, co jsem schopný říct, ještě neříkám finálně verdikt, ale myslím si, že to je nějaké žrádlo pro zvíře, kámo. OK. Otázka je pro jaké, kámo. Víš, proč to machám ty prsty, Protože musíš zjistit podle hmatu. Ale podle hmatu vím, že to je sračka. Pořádně si to ošahají ze všech stran, jo? No to tam má i různé jakoby vrstvy a tak. Kámo, teď musím uhádnout, pro jaké zvíře to je reálně? Musíš uhádnout, no jo, co to je. OK, chápu. Tak. Jestli to vůbec je jídlo pro zvíře, že? To je to. To je to. Může být, nemusí. Se to líbí, ona to šahá víc, než by měl. On si to užívá a dělá, že ne. Víš, OK, mám dvě varianty na výběr. Buď je to něco na jídlo, jen pro nějaké zvíře, anebo to je něco terárka nebo něco takového. Kamu? Ale přemýšlím, jaká věc taká matlavá. Jdeš na to skvěle. Je do terárka, víš. Jaká věc, kámo, taká je do terárka, kámo. Musím ti říct, jdeš na to fakt dobře. Kámo, OK, takže u Verimexu jsme dobře. Je to hnus, kámo. OK. Je to, vím, jo, správně, je to hnus. Bude to chce jíst. Ale zároveň to feeluje, že to není k jídlu, víš. Ono to feeluje trošku, že to je... jak guma, kámo. OK, říkám, že je to žrádlo pro zvíře. Finální verdikt? Je to finální verdikt. A je to špatně. Můžeš si věděl. sundat pochvu. Co to je, kámo? Co to prostě je, kámo? Je to chobotnice, neboli squid. Co? Je to squid. Proč chobotnice chutná jak hovno? Ale to mi mohlo napadnout, kámo. Že to je vlastně tuhe. Škoda, vole, škoda. A jdu si umýt ruce, kámo. Tohle je hnuska. Jo, běž. Borec neví, že jsem vyhrál soutěž v hmatu v roce 2016. No, Borec to musí připravit, no to je mi. Dotaz, jo, mám to dát. Tak to asi jo, že? Mám takovou taktiku, že když budu dostatečně potichu, tak možná je uslyším. Šmatrala, šmatálka. Já ti to položím, jo? Na stůl, kámo. Jako opatrně. Musím být opatrně, jo? Hej, proč mám taky mírný stres? OK, kámo, můžeš na to. Můžu na to šahat. Aha. Já mám stres. Co to? No pojď. Jak je to na dotek? Je to na dotek, tak mokrý chleba. Kámo, myslím si, že to je taky ten knedlík. Taky ten, víš? Jaký knedlík? Kámo, co to je reálně? Co to tu má pič? Nějaké vole... Kámo, víš? Tu je něco, jak ta chobotnice. Ty jo, OK. Balancuju nad mokrým chlebem, anebo knedlíkem. To jsou dvě zajímavé kombinace, kámo. Dobře zvaž svou odpověď, kámo. Je to k jídlu? Nemůžu odpovídat, kámo. No jasně. Nebo můžu? No. Nebudu ti říkat nic, kámo. Zkus si s tím poválet, klidně různě. Dej tomu pořádně. Kámo, víš?
Kámo, je to knedlík. Moje finální odpověď je to knedlík. Finální? Jsi s tím jistý? Jsem si tím jistý. Kámo, můžeš si vyhrnout čepičku. Je to knedlík. Jo, poznám Je to knedlík. Mám mírný stres, kámo, mírný stres. Měl bys mít. Trošku vím, co od tebe čekat, kámo, to bude taky zákeřností. Teď jsem ti to položil a dám ti jeden takový tip. OK. Dávej bacha. Jo? Proč? Dávej bacha. Ať tě to nějak, jakoby... Je to živé? Živé to není. To byla Tak v klidu, jo? Jo, OK. ale prostě může to být třeba lehce ostré třeba. Takže dávej bacha. OK. Se bojím, víš? Bojím se. Neměl bys. Kámo, co to zase je? Víš, kámo. Boris řekl, že byl v Kauflandu, ale mi přijde, že jsi byl, kámo, na Maledivách, kámo, někde. Vyglídat tyhle věci, kámo. Co to, jo. Nebudu lhát, jo. Už podle prvních, jakoby, dotyků si troufnu říct, že vím, co to je. Ale ještě si to trošku víc ošahám, protože, kámo, to může být zase nějaká OK. může tak jenom vypadat, kámo. Můžu to zvednout? Jasně, dělej si s tím, co chceš. Kámo, víš, co to reálně je, kámo? Jako první gest byl nějaký kaktus, kámo, nebo něco takového. OK. Nějaká taká kytka, kámo. Může být, nemusí. OK, už chápu. Už jsem to nahmatal, kámo. To je nějaká, OK. Ty OK. Nemůžu čuchat, je vlastně. Ne. Můžu trhat nebo něco takového? Asi. OK. Tuším, že vím, co to může být, kámo. OK. Myslím si, že to je ovoce, kámo. Dobře. Myslím, že to je ovoce, kámo. Teď akorát ten název toho ovoce, kámo. Je to neškodné. Aua, p***o. To je těžké, víš, já se nechci splést. Jakoby já asi vím, ale přemýšlím, co by to mohlo být ještě jiného. Už mám pocit, že to je něco jako dračí ovoce. A nebo, že to je to, jak se jmenuje ta druhá věc? To filuje i jak ananas, víš. OK. Ale p***o, takhle malý není ananas. Kamo, je to dračí ovoce, dragon fruit. Co to je? Můžeš si sundat čepku. Taká p***a? To je jako konec ananasu, vole? Můžu šáhat? Jo. Ulala. Co je? Jak to musím zjistit ty funkce, jakoby. Můžu s tím nějak manipulovat? Kámo, to je... To je nějaká p***ina na to bude nějaký velký bublifuk. Bude velký bublifuk. Prostě nebudu se s tím srát, je to velký bublifuk. Jsi si tím, kámo, 100% Jsem jistý, si kámo. tím 100% jistý. Nemůže to být něco na zahradu třeba. Jsem si tím 100% jistý, je to nějaký velký, věrný bublifuk. Yes! Co nevím, co k tomu říct. Chápu tvůj smutek. Už se představuješ, jak jsi v tom supermarketu v banánovém kostýmu, si kupuješ banán. Máš strach, jo, že ti zase něco dám, něco nechutného, jo? Jo. Myslím, že to bude zase nějaké hovno. Ale teď tě můžu uklidnit. Je to jakoby... To je ta nejlepší, nejpříjemnější věc, jo? Jakože Opravdu. příjemná na uhodnutí nebo příjemná na dotek? Možná obojí. Řekl bych, že obojí. OK. Tak Máš ji pojď, tady, kámo. hraj si s ní jak chceš. Můžu v pohodě, jo? Fakt v pohodě, můžeš mi věřit. Kdyby to byla ta nejhorší věc úplně. OK. Něco plišového. OK. Kde to končí? To nemá konec. OK. Je to fakt příjemné na dotek, kámo. Je to, myslím, Je to, kašmír. je to něco, co bych měl rád třeba na kůži, víš? A nebo okolo pasu. Jde to hodně dobře. Zkusíme si to, kámo. Zkusíme si to. OK. OK, víš co? Myslím si, že to je taková ta p***vina na župan. A pokud to je něco, kámo, co vypadá jenom jako ta p***vina na župan, není to ta p***vina na župan, tak se víš, protože
Napadá mě dvě věci, buď to je něco kolem hlavy, nebo na náš župan. Kamo, je to finální ta věc, je to takové to obvázatko na župan. A je to správně. Jo, konečně, aspoň sakra. Jo. Já jsem ti to chtěl trošku zpříjemnit, protože to přijde dál. Jo, jasné, to mi je Diváci už ví, ale... Čuchni. Tak, zvedni ručičky, kámo. Připravuju ti další produkt, kámo. OK, jdeme na to. Nemusíš se toho bát. Nepíchá to. Mírný stres tam je vždycky. Mírný stres vždycky, že? OK. To je nějaká, vole, hračka do písku, vole. Nebo to je taká ta blbost, vole, do toho dám vodu a bude z toho nanuk. Ale tu je nějaký kříž, kámo. To můžu pomocí hmatu, jakoby zjistit, čeho to je tvár. No zkus, no. OK, takže začíná to tady. Kámo, to bude taková ta blbost, co já otevřu oči a budu taky, že jak jsem to nemohl uhodnout. To bude ono, kámo. To je přesně ta věc. To je nějaká blbost úplně. Ne, je to velmi podstatná věc, kámo. Podstatná? Hej, nic mě nenapadá upřímně, to je to. Zkus něco, kámo. Hej, myslím si, že to je, vole, tam, kde děcka močí, vole. Hej, řekl bych, že to je nějaká plastová nádoba na vodu. Ale jakoby fakt nevím. Vzdávám to. Plastová nádoba na vodu? Kámo, je to příborník. Tady si můžeš dát vidličky, nože. Asi je tady kámen úrazu toho, že já doma nemám příborník, já mám prostě šuplík a do něho hážu vše. Proto jsem to koupil, kámo. To je dárek pro tebe. Chci, aby to ten klučina poznal podle čuchu, takže to zase posprejujeme. Sprém od našeho kameramana, což mi děkuji. OK, už počítám ze vším, jo? Počítám s tím, že může to být nějaká sračka a může to být kus nějaké sračky, i když ta sračka není, víš? Takže nehádáme. Tak, tady ti to pokládám, je to na krásném, zeleném, malém talířku. Kámo, proč se cítím nějakou sračku, víš? Můžeš se do toho pustit. Není to živé? Nepíchne tě to, není to živé. A je to zase slízké jak hovno, že? Bez tak. To už posuď ty. Keď najdu talířek. Kámo. Jo, ošaj si tvár. Kámo, proč to je jakoby... Ošaj si tvár, Kámo, co to Kámo. Kámo, víš, zase to voní jak nějaká sračka, vole, do terárek, kámo, do Verimexu, tak je to. Ale pozor, nesmíš se nechat obalmotit čuchem, tady hmatáme. Nepolil jsi to ničím, že jo? Jakoby. Nepolil jsem to ničím. OK. Fuj, už tam je nějaká díra ze spoda. To je hnus, kámo, ještě větší, než jsem myslel, vole. Dotaz, jo, taky můžu do té díry strčit prst. Můžeš. Bacha, tu díru. Kámo. Fakt mám dávat na ní bacha. V klidu. Jen tě straším, anebo ne. Jako bych cítil něco mídlového, kámo. Víš? To na to skvěle. No ale to můžeš říkat sračku, já nejdu na to skvěle, vole. Jdeš na to skvěle, vole. A je to bez tak něco do hajů. Kámo, fuj, co to... Není to živé, že ne? Takže to je mrtvé. Tak jako... OK, je to nějaká mrtvá sračka, mrtvý živý plod, pičo. A jaký živý plod má se spoda, nějaká medúza, kámo. Medúza, pičo. Jestli tu mám na stole medúzu, tak mi odjeb... Medúza, kámo. Kámo, co to je, kámo? Víc už bych do toho neto. Fuj, tu je. OK. Opatrně, kámo. Proč? Kámo, na tom je nejhorší to, že já fakt nevím, co tam je, víš? Kámo, já se bojím! Dobrá, ale měl by to být nějaký časový limit, ne? Kámo, to voní jak hovna. Oh, kámo. Dejte mi chviličku. Koule bičí. Masová kulička. A to je vše reálně, co mi napadá reálně. No jako jo, jdeš na to skvěle. Nebo to je volen, kámo. OK. Pojď rozbít to, kámo. Bude používat už i sluch. Kámo. Ta díra bude nějaká, kámo, tam bude od šťopky nějaká sračka. V tom bylo něco, kámo. A podle toho to je ostrouhané, kámo.
může být taky ostrouhané, co se takto nakládá, kámo. Bo ty jsi byl v těch konzervíčkách a tak, takže to bude buď to bude ta paprika, anebo rajče, kámo. Je to nějaké nakládané rajče, kámo. Nakládané rajče. Jakože takové to obrané slupky, skonzervované, něco takého. Poj, tohle, co je přede mnou, je nakrájené rajče. To je moje finální odpověď. OK. Dáš mi dolů to? Jo, tak si naser, ale. Ale vole, do příštího videa, jestli bude druhý díl, tak musí být nějaký časový limit. Vole, on hodinu, ono tam bude nakatované třeba na 30 vteřin, jo? Ale on hodinu tady to zkoumal, rozdělal, dal si to blízko, čuchl bez tak k tomu, hej, tohle není fér? Kámo, ne. Ne fér jsou tyhle zákeřnosti. To je koupené nebo to je oloupané? Kámo, jsem oloupal. No já jsem neoloupal, OK, takže příště koupím, že těsto vinu a vykraju z ní malý čtvereček a hádej. Tak kámo, máš to před sebou. Tak, mám být opatrný? Nemusíš. No, to jsou mi. To je reálně. To jsou nějaké štample nebo silonky, kámo. Jsou to silonky? Nebo jak tomu nic neříkáš. Protože jsem stoický a chci vyhrát. Silonky! Tak pojď. Je to tak, kámo. Je to tak. Podle čeho jsi to poznal, kámo? Protože dennodenně nosím silonky a to jsou přesně ty, které jsem zrovna měl. Tahle ta soutěživost ve mně vzbuzuje jakoby trošku nepřátelství vůči Krištofovi. Jako mám ho rád, ale teď přátelé nejsme. A za to rajče jsem fakt rád, že jsem koupil tohle. Napište do komentářů, jako někdo to reálně jí? Jakože, jo. No boj. Tak už se to nese, jak jste si objednal, tady vaše. Taková naše specialitka, kuchařovo překvapení. Kuchařovo překvapení, jo. Tak dobrou chuť. První otázka, je to živé? Není, ne? No, tady jsem si nebyl jíst. Jak to nebyl? Tady si nejsem jistý, upřímně. Kámo, Není to živé, ale... OK, fuck it. Mám se bát toho šáhnout, reálně. Asi jo. Kámo. Kámo, reálně jo. Kámo. Tohle je jediný... A jak to mám ohmatat? Asi. Jo, je to jediná věc, které se mám bát šáhnout. Jako a hrajeme hru, kde mám hmatat věci. Takhle dobrovolně bych se toho v životě nedotkl. Super, pič. A jakože, je to třeba nebo... Co to je, kámo? Co to prostě je, pičo? Je to mastné, kámo. Závole. Jo, rozetří si to po těch ručičkách. Kámo, co to je, víš? Bože můj. Tohle mě tak baví. Kámo. Můžeš si obmatat jakoby i zbytek talíře. A co tam je? se to jakoby Co tam dalo? Přílohu k tomu? Něco takového. Je to toho součástí, ale nedílnou. Voda, proč tam jsou sračky, proč tam jsou hovna v tom? Je to mrtvé? Asi jo. Jo. To je co? To je součástí toho. To je nějaký zůl z hoven. Kamo, fuj, pičo. OK, příště musíme zacpat nosy, tohle je humáč, kámo. Můžu ulomit třeba? Jo, ulom si, kámo. No, ach, to nespadne. Tak mě si dej zase na čas, třeba 3 hodiny, jak tu jsme, že? Kámo, fuj, kámo, to je zase, to je nějaké maso, kámo. OK, teď, kámo, víš co? OK. Podle tvaru to vypadlo z píčovky. Když to obrátím, je to kulovité. Tady je píč. Víš, tohle je přímo tvar plechovky. Kámo, to fakt smrdí, kámo. OK. To je hnus, spíš. OK. Tohle je píčo. Žrádlo píčo pro zvíře z konzervy. A pro zvíře hadat nemusím, ne? Já si nemusíš, kámo. OK, je to žrádlo pro zvíře z konzervy. Moje definitivní rozhodnutí. Super, tady máš. Hnus, sračky, vole, je to ono? A co to je?
Je to dědovo vepřové koleno. No, Tohle je lidí, kámo, tohle žerou lidi. Tak je To je jedna z těch plechovek, co vždycky společný supermarketem a ty z toho kámo. to v životě nekoupil. Přemýšlím nad tím, jestli to lepší nechat v celku. Jelikož to musí s těma úkolama dávat záležet v tom smyslu, že ty věci přetváří, tak já tu kličku trošku rozjebu sračku. A budeme doufat, kámo. Protože tohle je tak lehké, že to může být, kámo, cokoliv. Tu smrdí hovna, pít. Tak. Jsi ready, kámo? No takhle, jakože bylo tu ticho a byl jsem tu sám a slyšel jsem sakra jako mikrovlnku. Což jako by mě trošku jakoby znepokojuje, ale to už. Takže buď jsem musel pořád něco. No vlastně, že to na talířku. Ty dáváš na talířku hodně věcí, tak to dělá, kámo. Když to můžeš jít blíže, nebát se. Tím, že jsi čuchal, tak dovolím ti čuchat, kámo. Kamo, to jsou nějaké, vole... Víš, to je věc, kterou jakoby cítím, že nemám jakoby zmáčknout. Proč ne? To je něco bývalé živého, podle mě. To žilo, podle mě. Už vím, co to je. Je to popcorn. Je to polystyren, Polystyren. Polystyren. Jako to jsi udělali na schvál. To byl bait, kámo. Kámo, já jsem si byl taky s tím popcornem kvůli té mikro... Hej, ne. To bylo... Hej, ok, to je genius, Tohle je Mě dojebalo. To byl dobrý bait, kámo. Ty jo, ok, tak to mě dostalo, ale... Stejně jsem vyhrál. Ještě ne. Už je konec. Co? To už je poslední. Kolik máš hodlých? No 3, a ty máš 2. A to byl poslední. Jsi si jistý? Jsem si jistý. Ne. Jo. Ne. Takže... Já jsem to nepočítal. Jo, je to tak. Takže tvoje radost byla naprosto neopodstatněná. Já jsem radostí takhle do prdele úplně. Jo. Okay. Takže gratuluju, nevyhrál z nic a půjdeš v kostýmu banána si koupit banány. OK. Tak vybereme asi nějakou večerku nejbližší? No nějaký velký supermarket, třeba víš, nějaké velké Tesco nebo něco takového, někde bych zajel. Každopádně gratuluju k prohře. Gratuluji ti k výhře. Děkuju moc. Gratuluji ti k výhře. Byl to battle? Jo. Byl to opravdu battle? Byl to opravdu battle. Co musím říct, tak tvé úkoly byly podle. Příště si dám více záležet a dáme časový limit. Doufám, že příště nebude. Kámo, no. Trošku se zvýšil ten standard toho, takže příště, jestli chcete druhý díl, dej to tam a jestli bude, tak to bude asi crazy. Přesně tak, jestli chcete druhý díl, tak lajkujte, odebírejte, sdílejte. Že edice, živé předměty. A příště to bude víc nechutnější. A bude se to stupňovat, jo? Jo, asi. Jdeme na úkol, kámo. Než mě tam necháte čekat hodinu, vole. Zdravím. Můžu na vás chvíli vysílat? Já si jdu jenom pro banán, to můžete nechat, děkuju. Banán? Máš? Dobré. Aha. Zdravíčko. Já poprosím jeden banán. Můžu tady? Nechte, kolik? Tak nechte tak, díky. Mějte se krásně. Hej, reálně to nebyl ani trest. Podle mě jsem se jenom připravil do života tak celkově. A jo, já jsem si to užil, kámo. Já už to užívám reálně. Jo, ještě k tomu máš banán, co víc si přát? Jo. Každopádně, pokud se vám líbilo toto video, tak házejte odběr, like, zvoneček, napište nějaký krásný komentář. Máš ještě něco, co k tomu dodat? Jo, klidně nám dejte vědět, jak vás tenhle koncept bavil, nás bavil. Takže pokud byste chtěli pokračování nebo díl číslo 2, dejte nám vědět. Samozřejmě nezapomínejte, náš merch je už v prodeji, takže první link v popisku. Krištof vám ho ukáže hned. Ukáže ho, no není to nádhera. Yes, toto tričko můžete sehnat. První link v popisku, jak říkal Tom, a my se vidíme příště. Mějte se krásně.
Adios amigos. Dej si trošku. Já mám rovnátka, kámo. Ok, neboj se. Mám rovnátka.